Milí posluchači, vítejte v živém vysílání koncertu z nově vybudovaného sálu na radnici městské části Praha Suchdol. Byli jsme poctěni zahrát vám dnes jako první v tomto krásném prostoru a děkujeme všem, kteří se na přípravě podíleli, zejména panu starostovi Hejlovi a občanské iniciativě Suchdol žije, která koncert pořádá. Naše kvinteto členů České filharmonie se jmenuje Rudolfin Ensemble Prague, protože Česká filharmonie sídlí v pražském Rudolfinu a zahrajeme vám dnes výběr z klasické hudby s vánočním nádechem. Koncert má podtitul Koncert světel a tak se budeme snažit ve vás zažehnout alespoň jiskru naděje, že tyto nelehké časy roku 2020 brzy pominou. Zahájili jsme tedy jiskřivým preludiem E-dur Johanna Sebastiana Bacha a ještě u něj chvíli zůstaneme. Zvolníme a vyslechnete si z jeho kantáty Srdce, ústa, skutky, život známý chorál Jesu bleibet meine Freude. V překladu Ježíš je mou věčnou radostí.
Nyní zůstaneme ještě v baroku, ale přesuneme se do českých zemí. Konkrétně jižních Čech, do Jindřichova Hradce, kde se narodil, tvořil i zemřel český básník, hudební skladatel a varhaník Adam Václav Michna. On sám si dal přídomek z Otradovic, ovšem nikdo dodnes přesně neví proč. Otradovice jsou v Česku celkem troje, ale všechny v kraji Středočeském. Tak snad nám tuto záhadu někdo někdy objasní. Michna byl skladatelem velmi plodným a my jsme pro vás vybrali 4 vánoční části ze sbírky Česká mariánská muzika, a sice Rosička, Noc, čili Chtíc, aby spal, Magnet a střelec a Vánoční roztomilost. Přejeme vám příjemný poslech. Thank you.
A nyní se přesuneme jak v čase, tak v prostoru. Podíváme se asi o 100 let později do Slezska, do Javorníku, kde na zámku Janský vrch působil ve službách biskupa Šavgoče původem rakouský hudební skladatel Karl Dieters. Ten zde zkomponoval obrovské dílo, čítající desítky oper, symfonií, koncertů i komorní hudby. Později musel Dieters z finančních důvodů odejít do jižních Čech, kde dožil a je pochován v Deštné. A my jsme z jeho tvorby vybrali třívětý smyčcový kvintet G-dur. Thank you.
Milí posluchači, teď se přesuneme jen o kousek jižněji na Moravu, kde působil v Kroměříži na kůru chrámu svatého Mořice polní trubač, jak se sám podepisoval, a hudební skladatel Pavel Josef Vejvanovský. Zazní teď jeho sonáta pro smyčce s názvem Sonata Sancti Spiritus, tedy sonáta svatému duchu. Thank you.
Kroměříži býval velmi vítaným hostem asi nejproslulejší český hudební skladatel Antonín Dvořák. Jezdil sem dirigovat svá oratoria a duchovní skladby a býval ubytován v domě mého praprastrýce doktora Jana Kozánka. Dvořák byl v té době ovšem vítán v celém světě a několik let v New Yorku vyučoval mladé Američany kompozici. Milí posluchači, dnešní závěrečnou skladbou bude první věta z jeho smyčcového kvintetu G-dur opus 77, který měl svou premiéru v roce 1889 v Bostonu. A my bychom chtěli znovu poděkovat městské části Praha Suchdol a všem členům organizačního týmu občanské iniciativy Suchdol žije, zejména panu Matěji Formanovi za krásnou světelnou výzdobu a paním Adriáně Skálové a Lucí Kubečkové. Přejeme vám příjemné a světlem prozářené prožití vánočních svátků a v příštím roce méně virů a více hudby přímo v koncertních sálech nebo na suchdolském letním festivalu Slon. Teď už tady Antonín Dvořák.
Thank you.